My jsme se kvalitativně posunuli do většího sudu marazmu, abych nepoužil slovo sraček. A kdo to měl udělat? Mimozemšťani. Režisér a někdejší studentský vůdce z listopadu 89, Igor Chaun, dobrý den. Dobrý den. Řekněte mi, Igore, k čemu poslouží připomínka 30 let od sametové revoluce? K připomenutí. Jak se bude vzpomínat? No, bude se nadávka, budou tam nadávky na současnost, radost nad svobodou, nostalgie, zlost, vypořádání se současnou politickou. Bude tam to všechno, co jste jmenoval, ale tak já vám můžu říct, co tam bude jako z mé strany. Tak. Co tam bude za mě? No tak hned jste mi na začátek položil vlastně těžkou otázku. Jo? Zjednoduším, budete slavit? No jasně, že budu slavit, já už slavím. I ten můj pobyt tady u vás je teď pro mě oslava. Co tam bude? No tak bude tam směsice pocitů, radost, velká vzpomínka na velkou jako historickou dějinnou událost, velký emoční zážitek, osobní velká síla být u toho. No a samozřejmě směs určitého zklamání a podivu zejména nad současnou situací. Takže to bude takový pěkný koktejl toho 17. No jasně, bude to koktejl. Bude to dobrý koktejl? Objednal byste si ho v baru? No tak ono se ukazuje, že vlastně pro lidi, pro české občany je ten 17. listopad nejživější výročí. Dokonce živější než to založení republiky před 101 lety. A každý rok je to vidět na Národní třídě, chodí tam rodiny s dětma, stojí to za to lidem, aby přijeli z malých koutů vzdálených republiky. 17. listopad je živé výročí. A taky tam dojde k tomu, nebo došlo k tomu, že květiny od premiéra skončí v koši. I to je projev demokracie. K tomu se ještě dostaneme. Ten největší benefit 17. listopadu za vás? Za mě největším benefitem je prostě ta svoboda. Ta svoboda. Máme i svobodu, pluralita názorů. Ano, máme svobodu, máme pluralitu názorů a důsledkem toho je i náš rozhovor tady teď. Dokážete, Igore, pochopit, že někdo prostě slavit nebude? Dokážu, ale je mi to líto. A nedokážu to pochopit u vedoucích představitelů státu, vlády, tam, když se distancují, tak to není dobré znamení. Pan prezident se nechal slyšet, navážu. Pan prezident se nechal slyšet, že si ten 17. listopad nebo listopadové události připomene spíše soukromně. On říká toto pro Blesk. Byly to krásné dny, rád na ně vzpomínám a možná právě proto nepůjdu vzpomínat veřejně, protože tam se určitě zase objeví ta, podle mého názoru, fašistická úderka Kaputin, která bude házet květiny do odpadkových košů. On už nemá cenu se tím zabývat. On je schopen říct cokoliv, jakkoliv to obrátit, převrátit a jakkoliv využít jakoukoliv realitu pro jakékoliv vysvětlení. Vy jste jako kauza Tataři. Bizarní kauza Tataři. Tak, kteří měli být ano. Na 28. Ano. října na Pražském ano. hradě. A on říká, že to byl ano. doprovod ano. nějakého pozvaného. Když se ale ještě, byste říkal, ty vedoucí představitelé toho státu. Andrej Babiš zatím není úplně jasné, jestli on to 17. listopadu přijde položit tam věnec nebo květinu nebo zavzpomínat. Měl by? Andrej Babiš jako předseda vlády by samozřejmě měl jít uctít, položit takovýhle státní svátek. Druhá věc je konkrétní osoba pana Babiše. A sice ta míra absurdit a bizarností a podivností, která se na jeho osobu soustředila. Já za sebe, nebo ti nagovořit nemohu, musím říci, že opravdu bych nevěřil, když jsme měli rok 91, že budeme slavit 30 let výročí za takovéto politické konstelace. Za takových absurdit, kdy vlastně komunisté měli nejnižší historický volební výsledek za těch 30 let a mají největší podíl na moci díky přizvání miliardáře. Oni, kteří by měli jít kapitálu po krku, když už jim to napsal Marx. Takže já se domnívám, že jsme tady svědky vlastně nějakého zase podivného, bizarního divadla,
jehož nitky sahají patrně někam úplně jinam. Přece to musí ten komunista, který pořád je do jisté míry ovládán jakoby z té Moskvy, tak on přece musí dostat nějakou direktivu. A proč on podporuje velkokapitalistu? A kde tenhle ten velkokapitalista získal prvotní jmění? Odkud se vynořil? Jak to vlastně celé vzniklo? Řada otázek. Bez pochyby, ale to jsou popisujete i to je běh dějin. To je realita 30. výročí. Další obskurní parta na Hradě. Takže člověk, který slíbil ve volební kampani, že bude spojovat lidi a že bude respektovat všechny a vůbec si neuvědomuje, že on je prezidentem i pro ty, kteří ho nevolili. Takže musím říci, že za sebe, za Igora, musím sahat do samé podstaty, jakoby vnitřku, smyslu svobody, demokracie, abych jako obstál vnitřně v té době, která se tady teď děje a kterou bych zjednodušeně nazval plíživou normalizací. Plíživou normalizací, skutečně. Já jenom udělám vsuvku, protože než se dostaneme k té plíživé normalizaci, tak jak pan prezident, tak pan premiér, to jsou výsledky svobodných voleb. Ano i ne. Vzpomínáte si na kampaň pana prezidenta? Na jeho nekampaň? Tak. Vzpomínáte si na ten cár papíru z jeho sponzory? Ano. Na ty bizarní postavy, na ty krachující hostinské, kteří posílali statisíce a miliony na kampaň, na jména, která doteďka tyjí z Lánské obory. Teď to je hra na demokratickou průhlednost. Tam byli z mého pohledu jiní kandidáti. Oni teďko říkají, uznejte nás, vyhráli jsme ve volbách. Ale nebylo to tak čisté, byly tam pololži, byly tam polopravdy a byly tam nefér údery. Politika... Ještě mi dovolte říct, že já vlastně velmi bych byl nerad, aby to jako působilo, že teď je ve mně nějaká hořkost nebo zklamání. Já jsem spokojený člověk, ale při pohledu na tu společnost musím konstatovat, že ku příkladu druhé zvolení prezidenta Zemana jsem považoval za nemožné. Potom, co on předvedl v rámci toho prvního svého prezidentského období a z těch největších perel bych asi jako jmenoval to potácení se nad těmi korunovačními klenoty, které mě osobně docela zasáhlo, ta jeho sprostá slova, jeho dokázané soudně lži a bylo toho hodně. Já jsem nevěřil, že se najde ve společnosti síla, která tohoto starce bude chtít znovu do svého čela. A vlastně ono stačilo jednoduché heslo. Heslo stop Drahošovi a migrantům, kterým někdo polepil republiku. A ono stačilo... Já ještě tohle dokončím, já se omlouvám, že se vyjadřuji. Ne, úplně v pohodě, já vlastně vy to je prou celcích, a já teď se snažím, jako, ale abych to rozkrájel a dopal se. Ptáte se mě na složité věci. Ale, no ne, protože tak chci jenom složité věci, ano. Které ale se dostaly do pohybu díky naprosto jednoduchým vzkazům veřejnosti. Strachu. Díky zahrání na temné struny. Vy víte, že já se zabývám těmi takzvaně duchovními jako záležitostmi, tak. Hledám, co je uvnitř člověka, co je mimo člověka a vím a znám to velmi dobře sám na sobě, že jsme všichni složeni jak z dobrého, tak zlého. A stejně jako v rodině, na pracovišti nebo mezi přáteli, tak i v čele státu máte volbu, jestli budete vyvíjet pozitivní aktivitu, jestli budete vysílat, použiju to slovo ezoterické, vibrace, energii. Jestli prostě budete, ano, budeme na sebe dělat takhle. To jsem když si viděl v televizi. Ano, můžeme to zopakovat. Já jsem natočil takový mini horor. Ne, ale prosím. Omyl doktora Horna. A zůstaňme, a že prostě, může i někdo vysílat ty pozitivní věci. Miloš Zeman se rozhodl pro tu taktiku rozdělení, pro tu taktiku urážení a on tím dělá obrovskou medvědní službu téhle společnosti. Jemu a jeho podivným poradcům se podařilo zasít do společnosti rozkol, nenávist. A zakončím tenhle ten úsek tím, že bych chtěl připomenout, že odlišný názor přece není projevem nepřátelství. Odlišný názor je přirozenou součástí společnosti.
A oni nás naučili, abychom se nenáviděli a nadávali si, pokud máme na věci odlišný názor. Politicky, společensky, ekonomicky. A pak za to může prezident Zeman a ta jeho, ta strana prezidenta Zemana? Do značné míry ryba smrdí od hlavy. Ne, teď to myslím jako v rámci té rozdělené země, což je mimochodem termín, já no stále na něj jako nevěřím. Je to tak. Je to tak. Na rozdělenou zemi. Prostě možná je prezident dokázal zachytit nějakou náladu. Něco třeba, s čím se musíme prostě vypořádat těch 30 let. Dokázal prostě zachytit říct strach. Něco. Prezident Zeman apeluje na malost, na strach. A dokonce prostě apeluje na ty nižší pudy v lidech. Tak, nižší pudy. To mě zaujalo, protože když se podíváte na debatu o prezidentově zdraví, nepřijde vám, a je to můj osobní dojem, ano. Nepřijde vám, že lidé, kteří se zaštiťují nějakým skutečně morálním kreditem, se najednou jsou schopni vysmát se tomu člověku, prezidentovi, že starý, Bůh ví, jestli má nohu, jak dlouho tady ještě bude. Nepřijde vám to také nízké, viděno vaším slovníkem? Ve výstřelcích ano. Ale v principu je to pochopitelné. Brežněvovi jsme se taky smáli, když politběro tajilo jeho skutečný zdravotní stav. Co pak není bizarní a k smíchu, a Češi se rádi smějí, radši se smějí, než střílejí, tak to. Když on odchází z nemocnice a kolem něj je najatá agentura, která mává polystyrenovými deskami, tady se dějou věci, které ještě před pár lety byly naprosto jako nemožné. Ta společnost se velmi rychle pomocí i jako bezpáteřních lidí, kteří se dostávají k moci, začíná dostávat do toho stavu, který jsme znali z normalizace 70. a 80. let. Je tady pořád svoboda. Jsou tady média. Vy jste jedno takové médium. Ale kam se podíváte, tam vidíte tu plíživou centralizaci moci. Já jsem byl zvyklý roky chodit na iDnes. V co se tento portál proměnil, je velmi smutné. Já už se v podstatě akorát dívám tam, jestli Pastrňák dal za Boston gól. Což se asi dost často stává. 15krát do této chvíle. Výborně. Kolega gestikuluje, že to asi, že to pravda, ale... Je to tak. Před Dreisaitlem. Dobře, já tady nebudu hodnotit. O to jsou tady jiní, kteří hodnotí nebo kádrují média. Já ne. V jednom z těch vašich videí říkáte, to, co se teď děje v naší společnosti, je něco, co lze vzdáleně přirovnat k plíživé normalizaci, ano. Což jsme zažili po vstupu sovětských vojsk v 70. letech. Fakt. Možná můj takový největší omyl, nebo taková deziluze vlastně z toho listopadu 89, spočívá v tom, což je odpověď, že já jsem si myslel a mnozí další, že vlastně ty nešvary, to pokřivení i toho charakteru lidí, že to všechno pochází z toho komunismu. A já jsem podcenil za sebe, za Igora, tu pokřivenost těch duší, nás, občanů, díky těm historickým zlomům, díky tomu, jak byl ten demokratický vývoj vždycky přetržen za první republiky, za druhé světové války, v únoru 48., v srpnu 68. Docházelo k trvalému porušování té kontinuity. Buď byla umlčována, nebo odcházela intelektuální elita. A já jsem si, a teď řeknu to nejdůležitější, já jsem si neuvědomil, že demokracii nestačí vybojovat jednou a ona už je. Já teprve teďko vlastně zjišťuju v těch posledních letech, že demokracie není trvalý stav, ale je to princip. Princip, který musíte ochraňovat. A ten vtip je v tom, což je další moje poznání, že tu demokracii vlastně, tu neochráníte jenom v těch volbách. Tu neochráníte jenom při případné demonstraci. Tu ochráníte v sobě. A vy vlastně už ztrácíte jakoby ideály, iluzi a vnitřní demokratičnost, když se smíříte s heslem nebo větou, kterou já často slyším i na vesnici, dobře, že tam je, dřív kradli všichni, teď krade aspoň jenom jeden. A já to říkám, tohle myslíte vážně? Ty jako otec rodiny a vy víte, o kom hovořím. Tohle se říká na adresu premiéra. Ale přece my nemůžeme jakoby v demokratické společnosti přijmout princip takzvaného menšího zla. Stejně jako neřekneme, dobře, že vraždí jenom jeden, je to lepší, než kdyby vraždili všichni. Promiňte, já do toho skočím, ale ono to pěstování té demokracie, to bez pochyby, s vámi souhlasím, ale na druhou stranu, jestli ti lidé
nikdy nestrácejí tu víru. Právě proto, když se podíváte, a udělám si takové malý sumář, jsem si udělal, co mi tak napadlo cestou MHD. Drahé bydlení. Nemůžete cestovat, ne ideologicky, ale kvůli penězům. Někdo to má k lékaři až 50 km autem. Neexistující, a tady fakt neexistující základní infrastruktura za 30 let v této zemi. Praha je toho naprosto důkazem. Jak je to bohatý region, jak tu vlastně nic není. Podle ekonomických expertů 500 000 dětí je ohrožených chudobou, aspoň to říká Diakonie Českobratrské církve evangelické. Není to i o tom, že část lidí se skutečně může cítit zhrzená, nebylo prostě naplněny ty ideály občanského fóra listopadu 89, protože základní věci nefungují. A vy, abyste se mohl věnovat té demokracii, tak se prostě musíte domů vrátit včas a ne být v zácpě 3 hodiny. Když to teď řeknu, promiňte, tak... A kdo to měl udělat? Mimozemšťani? Ti lidé, kteří nastoupili... My jsme ti, kteří máme dokázat najít a vybrat jako nepokřivené zástupce. Tak. A já nemůžu věřit tomu, já nemůžu přijmout, že současná podoba parlamentu, hlavně ta takzvaná vládní většina, je výkvět morálně a intelektuálně toho nejlepšího v téhle zemi. To prostě není v pořádku a proto já si musím držet věčný Igorův optimismus, protože bych nedokázal žít tady jinak. Já tuhle tu zimu, to je zajímavý, ale máte tu teplo. Chtěl jsem říci, že tuhle zemi mám velmi rád. Já taky. Tuhle zemi mám velmi rád a já mám pořád velmi vysoké mínění o lidech tady u nás. Ten potenciál lidí v téhle zemi je fantastický. Ale jako kdybychom si nějakým záhadným způsobem neuměli vládnout. My buď fungujeme jako pod něčím jhem, nebo fungujeme, když emigrujeme do nějakého jakoby tvrdého systému třeba západního světa, tak pak máme skvělé, úžasné emigranty. Ale tady u nás je obrovský problém. Možná bych ještě zmínil, že už asi 15 nebo 17 let se podílím na soutěži Podnikatel roku a objíždím každým začátkem roku republiku a točím takové medailonky těch nejúspěšnějších českých podnikatelů. A musím vám říct, že to je neobyčejně pozitivní záležitost, že vlastně pod takovou tou slupkou, mediální slupkou těch negativně fungujících podnikatelů na dotacích a na různých jakoby korupčních aférách, tak je tady obrovské množství společností, firem a podniků, které doopravdy ve skutečnosti drží tuhletu republiku. Jsou to lidi, kteří začínali v garážích, na ponku doma. A dneska ku příkladu pán, který vyrábí elektronové mikroskopy pro kanadskou armádu, pan Frolík, který je číslo jedna polohovací lůžka v nemocničních lůžkách na světě, pan Juříček. Ale to Brano, jsou stovky, to desítky jsou... řemeslníků, které ano. Oba asi známe. Šikovní lidé. A pořád to není občas tak... někdy převládne v některých ta pachuť. To, že něco by mohlo přece jenom být jinak. Vtip je v tom, že situace si nestojí tak, že vy kladete otázku a já na ně mám odpověď. Situace ve skutečnosti je taková, že oba klademe otázky a oba na ně hledáme odpověď. Ale to je krásný. Ale to je fajn. Ano. Řekněte mi, když zůstaneme u té politiky, ano. U poslanecké sněmovny, když jsme se bavili před 2 lety, jste říkal, Andrej Babiš je šancí pro ostatní strany, že se seberou a něco se sebou budou dělat. Jak to dopadlo? Dělají s něco dopadlo se sebou? Je tady alternativa k Andreji Babišovi? Myslím, ve srozumitelnosti, v marketingu, ve schopnosti oslovit toho voliče nějakým programem a ten volič může říct, ano, tak tohle se mě týká. Podle mého názoru tady nebude alternativa, dokud bude převládat myšlenková lenost voličů. Jestliže jim stačí ty takzvané marketingové koblihy, takové výkřiky, jako teď zase pan Babiš zcela nesprávně řekl, že je spravedlivé brát si evropské dotace, protože my přece posíláme dividendy, což je naprosto nesmyslné smíchání dvou ekonomických pojmů. A ti lidé mají pocit, že ten Babiš to vlastně dělá zase správně, že se za ně takzvaně bije a že vlastně trestá zlou Evropskou unii tím, že odebírá dotace. Není tady zatím protisíla,
ale já ji vidím. Mně se líbí vystoupení zástupců TOP 09, starostů, STANu i Pirátů. Já je pokládám za normální demokratické strany. Ale zatím se tomu marketingovému tanku s těmi obrněnými pásy, kombinace demagogie, sociálních úplatků a myšlenkové pohodlnosti voličů daří držet těch 33%. Mají ty strany, které jste jmenoval, mají pro vás, nebo dokážete odhadnout, tak pohybujeme se oba po celé České republice, mají ten program, který je schopen oslovit tu skupinu lidí, třeba voliče Andreje Babiše, třeba nerušte nám pošty tady a tak dále. Tak když se podíváme na starosty, třeba razí starostové to téma z těch malých měst na té vládní úrovni? To je otázka pro Igora příliš politická, programová. Já samozřejmě jsem nečetl programy všech politických stran, ale jako režisér, jako člověk, který se zabývá lidmi, komunikuje s nima a je to vlastně i moje profese, mně opravdu stačí se podívat na člověka. A myslím, že jsem schopen si udělat názor, kde je jakési morální krédo, kde je nějaký kredit a kde je přetvářka a jízda na té módní vlně nějakého odsouhlasování prostě jednoho guru, jednoho politického sdružení, kde všichni kývají a je tam mocný vůdce na vrchu. Poslední téma, nebo ten okruh. Sledujete aktivity Milionu chvílek pro demokracii? Dost často je to vnímáno, to je ten nový listopad, ten drive, ten ethos, bože slovo ethos, ale ten duch. No a proč jste se lekl, že jste použil slovo ethos? Že tomu lidi nebudou rozumět a že budou přemýšlet, co je to ten ethos. To je Athos, to je Athos ze tří mušketýrů. Tak to je úplně zase něco jiného. Ale sledujete? Půjdete na Letnou 16. listopadu? Asi se tam půjdu podívat. Je v pořádku, že lidi tímto způsobem projevují svůj názor. Vždyť by bylo otřesné, kdyby se tady děly takové věci, jaké se dějí. Bizarnosti s tou kauzou toho Čapího hnízda, kdy policie nemůže najít syna premiéra, pak ho najdou dva novináři. Ukáže se ve videoreportáži, že on do toho byl vlastně namočen a celá kauza obtichne tím, že premiér si po několika letech odjede do Švýcarska zahrát se synem šachy? No nebo taky tím, že státní zástupce řekne, nemám nic v ruce, když to řeknu lapidárně. No, tak já se nedivím, že bude plná Letná. Jako nevěříte tomu? Myslíte fakt, že je to cinklý? Jsem prostě jedno, no tak. Tak. Jako to je viditelný. Tam je vytvářený obrovský, no samozřejmě. Protože to iba potom nějaká. Je tam tlak na státní zástupce, je tam tlak na vyšetřovatele. Jak může pan Faltýnek o vyšetřovateli říct, že ho dostane do tepláků? Kde jsme se to ocitli? Vzpomeňme si, za co odešel pan Nečas, za kabelky, za co odešel pan Gross. No, zjistíme to u pana Nečase, protože už je to 5 let, 6 let. Jo, za co odešel Gross? Okamžiku, který stál jako tady pan vlády, no. A zatím jsou z toho kabelky. Tak proto já zůstávám opatrný. No, ale tady stačilo úplně tady stačily jiné věci. My jsme se kvalitativně posunuli do většího sudu marazmu. Abych nepoužil slovo sraček. Ale pozor, je to výzva. Je to výzva. Není možno říci, je to špatně a kašlu na to. Je nutno říci, věřím ideálům toho listopadu, věřím svobodě, nenechám si vzít to výročí. Oni to nechtějí slavit, protože oni to necítí. Protože oni nechtějí, aby lidi si uvědomovali svoji sílu. To je to moje oblíbené, já si to pamatuju ze školy, to jsou ty svatoplukovy pruty. Ten svatopluk kníže si zavolal ty syny a nejdřív zlomil jeden prut a pak říkal, vy jste tři. A když takhle tři, tak takhle je nevohnete. A proto oni nás rozdělili. Proto oni nám falešně namluvili, že jsme kavárníci, sluníčkáři, protiemigrantská vlna. Teď to není pro, myslím, proti, že vy jste asi ta pro. Ne, já jsem chtěl jmenovat proti stranu. Jo, takhle, dobře. Jo, jako jo, takzvaní vlastenci. Ale teď to není pravda. My jsme jedni občany, jedními občany jedné země,
která pořád funguje, prosperuje, je krásná, má fungující ekonomiku a pouze by měla dokázat zlepšit svůj politický systém. V důsledku čehož by se umírnila korupce, zefektivnil by se výkon státní a vládní moci a do čela by se opět dostali morální lidi, kteří mají kredit a kteří dokáží do té společnosti vysílat pozitivní signály. Vždyť to není nic složitého. No není, ale teď se, já už nechci se znovu vracet na začátek té debaty, ale je to o tom, že máme už za sebou těch 30 let. Učení. No, učení. Podívejte, co se testování toho systému. Jak říká Tomáš Halík, co se neotřese, není pevné. To by byly v Japonsku hodně pevný. Musím říct, to bylo cynický, ale no, chápu vás v podstatě. Z hlediska statiky. Já bych možná si dovolil zopakovat pro mě to nejdůležitější, co jsem řekl hned na začátku. Demokracie se nebuduje jenom venku. Demokracie se buduje uvnitř, vnitřními postoji. Já prostě bych neměl jako člověk a jako občan, jako volič přijímat kompromisy. Když je nejhůř, to dělali naši předci, tak se utíkali k velikánům naší historie. Máme tady Masaryka, máme tady Čapka, máme tady lidi z obrozenectví, máme tady spoustu lidí, kteří milovali tuhle zemi, milovali češtinu a dokázali trpět. A trpěli v koncentrácích, jak v nacistických, tak v komunistických. Vždyť my jsme nespadli z višně, my jsme nespadli z měsíce. To ne. Je tady linie, je tady tradice a podle mého názoru je v současnosti u moci skupina lidí, která nás chce rozdělit, která chce rozdělit svatoplukovy pruty a postupně je rozlámat. Navrhu zase se potkat za 2 roky. Jo. Děkuji. Moc díky za rozhovor. Děkuji. Mě štěstí, radosti. I vám. Děkuji. Na všem. Díky. Děkuji.